Ahoj, já tě zdravím u nového videa a dneska to bude opět nové video z Far Cry 4. Minule jsme se nám povedlo objevit pár stanovišť a pár ještě zvonic, takže máme objevený zase kousek světa a v dnešním díle bych chtěl zase plnit nějaký ty mise pro Sabla a Amitu, nebo po případě pro celkové zlatou stezku. Jsem zvědavej, do čeho se dneska dostaneme, do jaké situace. Třeba dneska nic zajímavého nebude, dneska bůhčí třeba, nevím, pozbírat klacky, já nevím, to asi nevím. Když bůhčí někoho zabít, ale to je jedno. Já zvládnu všechno. Dobro. Tak, jsme tady. Já tady nějaká... Je nepočinej to tam, co je nahoře. Ta propaganda. Asi to je ta, co je na ochtě. Takže v dnešním díle jít za Sabalem, který je tady kousek ode mě. No, já jdem si za Sabalem. Ej, co děláš? Že seženu si tady někde autičko. Auto si tady seženu někde. Tak prý ne. Tak prý já jdu pěšky, no. Ale furt si tady někde střílí, kde? No, já si myslím, že by mi to nějak mohlo vylepšit karmu, ale kde jsou? To nikdo neví. A počkej, vypadá to, že se blížím. No jestli tady něco. Dobrý den, jdu vám pomoct. Ej, co mi užíš? Žáš? Taky. Jenom tam, jo. Vlastně vystoupím, no. Jo, dokončeno. A teď si beru vaše auto a jdu do pryč, jo? Čau. Nemám, čau. Hej, blbej strom. Jo, počkej, kam jedu? Žoltnářské žetony. Dostal jsem jeden žoltnářský žeton. Hej. Ach, já bych fakt neměl ještě nic. To je špatný tohle, to je velký špatný. A tam je další sloník. Tak už jsem tady. Počkej, neposlechnu si od něj nějaký keci, že prostě proč jsem to udělal něco. Protože jsem minule poslechl Amitu a ne Sabala, že jo. No tak, jdem to zkusit. Uvidíme, co nám poví. Sabal. Was that intel from the camp worth it? Did you even read it? Because I've got some intelligence for you. And it's solid. 9 of my men are dead. Good men you let die. You guys put me in a difficult position. The right choice was obvious! It's what your father would have done. That's the golden path. That's the direction we were going before he died, and it all went to shit. Amita doesn't get it. She's always put her goals first. She's underhanded, she's subversive, and she always sacrifices lives. That's why I stepped up. I stepped up because I knew your father, and I respected his vision. Us. Go to the monastery. Educate yourself, Ajay. No jasný, jo. Ono to vypadá.
Jo, vypadá to, že to je zase nějaká ta... Já si tady vyzvednu propagandu. A jdem do kláštera Kaliama. Tak jo. Tak jdem. Tady se postavím na cestu a jedu. Počkej, nebude to zatím. No, to je zatím. No, tak já se dalo cestou zajdu do tohohle, no. Do zvonice. Jako, když to je cestou, tak proč by ne? Each to his own, that's your lifestyle choice to make. It isn't my cup of tea, contrary to the rash assumptions some may make about my appearance. I am indeed batting for the other team. You more than most should know that there was only ever one woman for me, my boy. Singers to run, though. Já se nechci trefit, nebo? Jako, vleslem. Pěkný. A co? Nějaký dokumenty. Dobrá, ještě... Nějaký dokumenty. Jo, to je všechno, aha. No, asi vezmu to ještě, kouku, jestli ti to nevadí. Dovolení. Když počkej, tam zase někdo je. No, dobře, no. Tak pojď. Připoutej se. A jdem nahoru. Bude to někdo nebo ne? Tady to je zakopaný. Vyzmet si. A to je něco. Obsazení věže. Majo bratr zase vydělá žena z domu, takže toho neučteš. No, nechám se vezmět, se akorát zbyla mi stala. Ale, počkej, to není bratr. No, počkej, já slyším vlky. Rychle bryč. Vles ven. Dobrý. Teda ven, nahoru. Já jsem, no ty vlci asi ne. Na ty, hej, na ty vlky asi kašlu. Tak, kudy můžu dál, kudy můžu dál. Ale tam je asi konvoj, nebo? Nevím, co to je, to vypadá na konvoj na té mapě. No, to je jedno. Tak. Dál do půjde tury, hej. Tak doufám, že na mě nějaký ptak nezautočí. To by bylo nemilé. Dobře, to se kejveš ty. To se kejve AJ, já jsem myslel, že se už kejve celá věž. A ze se dospadne. Takže při... Už se tady střílí. Pěkný. A já si teď... Náboje můžu vzít? Když by ten zvon spadl? A šípy. Tak. A mám to. Už se nechci poslouchat. Zvonice osvobozená. 4/17. Pěkný. Už tím je pěkný. Nějaká farma. A tam je zase... Jo, a tam ještě všichni na to, dobrý. Pana Šurová píseň. A tam je zase ten kolotoč. Ne kolotoč, ale... Ivons... No, to je jedno, radši. Tak. A tady hurá dolů.
XP. A dobrý, už konečně zase ten vítr neslyším. A hodá se cílem. Do toho kláštera. Už nestíháme. Kde je to za problém? Já po vás nic nechci. Počkej. Pokrok. Nakladu se. Já to kašlu. Někdy příště. Tak. Jo, to... Tímhle tempem to bude celkem rychle, protože to už je nějaký šestý díl. Asi. Jo, je šestý díl. A už máme 4 ze 17. Takže pěkný. A klášter. Vypadá pěkně ten klášter. Rajuevne. A tamhle. Jste se mnou, to je pěkné. Tak, já můžu jít nahoru. Namaste. Hej. Tak. Raju. Jo, Raju. Ah, the son of the great Mohan. Sabal tells me you're ready to learn what inspired your father. Banashur, God of gods, sang the world into existence. For that, we give him thanks. We thank the gods for giving us life. Please, take an offering basket. Je pak, ja? A, už je mnou. Ukáž? Je, půjč. Kaldžema. Jisto to mají s jménem. Ctihodný Lama Chugiel. Dobře jsem nežopisanec, které se odpovědí vás, chci uklidně zjistí, které jsem slyšel, jsou nejsou pravdivé. Žilanec, které vlastně čáno značí jako Dhamiho. Nikdy mezi naše účetníky nepatřil. Dnes ráno jsem po během učí promluvil naše komunitě nebudeme, aby ty to nesmysly naručili. Naši medice se, aby nikdo o tom uzurpátorovi, když nepromluví. Kéž je vážně osvícen učením těch, kdo se probudí. Lama Sabadi. Jako já si teď tady budu vylepšovat karmu. Zapalím si krásnou svíčku. Ale tady to vypadá, že je deník. Ne, tak to je ten... Kadil. Prostě si vybrali skvělou věc, jako nějaký znak smrtelnosti, kadidlo. Jako proč by ne, že? Jo, to jsou mlínky. Modlitevní mlínky. To je všechno? Osel. Tady něco bude. Mám se pomodlit, ne tak ne. Tak co dál? Ještě jednu věc, abych měl kompletní karmu. A tohle to bude. Tak. Teď. Ajay, the intel you recovered, that map, it's the monastery. The army's going to attack your location any minute now. Stay inside. The army's coming to attack. A co si, já to musím zachránit, že? Jo, tak já jdu, no. Ach jo. Počkej, vy jste za mě zachránit? Víš, co se mnou doufám. Vypadá to, že jo. Soldiers are coming. Go grab weapons from the crates.
Počkej, proč mi konec chodilo? Už se schodím. Tak ne. Zvonek, nechci mě zazvonit na zvonek. A tak jo, jsem připravený na velký boj. A tamhle je to, co jsem chtěl hledat. Se nemám úplně bedu s nábojema. A tohle se taky vypačí. Tak. Už jenom čekám. Se blíží. Posily a už přichází. Tak. Bude to trošku lasitý možná. No možná určitě. Možná to bude hezčejší než já, tím se nejsem jistý, ale já spíš jo. Hej, vrtulník. Nemůžu, pojď ještě. Okašu na to. Tak. Ej. Ej. Proč mi nikdo nepomohl? Ach jo. No pěkně. Přepadli nás. Přijde, že ta C4. Tady. Tak jo. Tak počkej, já ji umístím sem asi. Dobrý. Ještě určitě tady. Ale ještě tamhle rychle. Snad to dojdu. Pěkný, dojdu. Když tady je, a tady je radši dvě, když on zapřemýšlí. A tak ne. Rychle vrýč, rychle ke zbraní. Uhni, ne, k tomu tady já, k tomu tady já. Tak. Ještě tam to asi odbouchl tam ten. To moc nevydržela ta bomba, no. Si děláš srandu, sakra. Pojď se mnou, ne? Já musím tam to odblokovat. Tam dobrý. Tamhle je ty další. Pěkný. Běž, pojď. Už to stíháš. Už jenom minuta ti zbývá. Tak. Dej mi náboj, jestli máš, nemáš, dobře. Kde jsou ty zbraně, když je potřebuju? Je to fakt? Takhle mi třeba pomoct, jako, protože jediný já to tady sbírám. Tak.
A to taky stíhám, pojď. Hej, ale... Počkej, ne... On má v rukovnici asi. Sakra, utíkej, dělej. A minuta ještě zbývá. Hej. Už zase? Už to nejde. Já byl jsem a tam pořád. A mě se to léčí pomalinku, což je dobrý. Ah. Takhle mi třeba pomoct, to ne? To vás nenapadlo. Že jediný, který to tady sbírá, jsem já. A doufám, že tohle je už poslední. Snad jo. Chybil si. Půjte. Jste v bezpečí. You saved us. You are your father's son, Ajay. Thank you, Ajay. Thank you. To je bylo. Kulturní výměna je splněna. Good to see you. Nová zásilka výkonných zbraní, můžete jich nakoupit, jasně. A karmu, jo, karmu znám, ježišmarja. A. Amida, the monastery is safe. Maybe now Sabal will see the importance of good intel. If you hadn't secured that map, we never would have stopped this in time. Good work, Ajay. No vidíš, já jsem pověděl, že to dobře dopadne. Je Longinus. Po mně bude chtít Longinus. Longinus. Právě. Ale já tak přemýšlím, když jsem dneska splnil nějakou tu misi, tak já bych mohl zít sbírat pro tohle, že jo? Jo? Nebo nevím, jestli to budu po zbytek dílu to asi dělat budu, no, jak to tak vypadá. Asi nic nenadělám, jako jo. Ale teď jsem splnil jednu misi v příběhu a já bych to mohl takhle dělat každý díl, co? Že bych vždycky splnil jednu misi v příběhu. A potom bych šel dělat vedlejší mise. Nebo vedlejší mise ne, takovýhle sběratelský mise. No, rychle ještě nebezpečnější, to máš pravdu. Takže. Já jedu, hurá, na zvonici. Ale to naše síně není daleko od tohohle místa. O, já jsem jel s tou cestou. A proč já se tady zkrátím? Hej, dobrý. No, zvonice nebyla daleko. To je celkem blízko. Och, tady někdo po mně šel. Jaký vlci. A já se tady půjdu na skalu. Já mi už mě to takhle baví. Když po těch skalu. A rychle dělej. Tak čau vlci, ještě do háje. Nemám vás rád. Byl bych rád, kdyby tam nikdo nebyl, ale počítám možná s tím, že tam někdo bu... Ale! To je. Jo, to nevím. Nosorožec možná. Ne, to je ten. Já nevím, jak se teď jmenuje, a... Můžu si objevit další zvonici. Takže... O, tady jsou nějaký zbraně. O, náboje. Jo, já můžu tudy. Hej, nepřeskakuj to. O, pěkný. Zase lezu nahoru a... No, nahoru si vlezu. To je všechno. Nic si stejně nemůžu si věřit, že přece jen dělat, že? Ta... Půjde tudy. Asi tudy. Já padám. Tu tady ty krabice. A tady.
Tak, už tam skoro jsem. Dobrý, už bych tady měl být. Vezmu si penízky samozřejmě, vezmu si lékárničku, nemůžu. A shodím další zvonici. Jo, to asi neschodím, osvobodím. Osvobodím další zvonici. A dozvím se spoustu nových věcí. A no, míst, o nových místce. Něco novýho. Vrženy vydajů. Dobrá. Teď následovně nic. Takže já teď teda skočím tady asi, že jo. Já mám v plánu potom mít, já mám v plánu. Jo, tady se mi to během toho objeví. Jo, já tohle mám už objevený, tohle je už kraj mapy. Jo, to je to kraj mapy taky, to je kraj mapy taky. Tady to pokračuje. Baghadur. Nora. Dobrá. Tak, ale nebudu otálet a hned půjdu sem možná spíš, no. Musím nějak rychle teleportovat. Nemůžu, ach jo. No. Já půjdu teda sem tečkom, no. Tak, rychle cestovat. Asi si tady prodám věci, co nepotřebuju. Nové zbraně, samozřejmě. Tak, prodám zboží. Rychle prodat. A doplním munici. Dobrý, to by bylo. A budu spěchat. A bych to udělal co nejrychleji. Je, tady zase tohle. A chtěl by to nějaký to auto. Nebudu kecat. Ale opravdu by to chtěl nějaký to auto, protože takhle mi to bude dělat půl hodiny. A tak co už, jako, já s tím nic nenadělám. Když už, tak už, no. Co je to Bčko? To je někde ukaz, tady. Bhadra, jo, to je ta Bhadra. A to je normálně příběh. Vypadá to, že nemám se kampaň. Nebo ta kampaň ne. Ono to je stejný. Podobný. Tak já si teď půjdu... Určitě tohle cestou? Na půl kiláku. Prostě tohle cestou a budu jedině doufat, že někde sežím nějaký auto. Abych si mohl rychle jít nějak doplazit. Víš co, kašlu na to. Jo, ty jedeš autem, co? Jo, jedeš autem! Tak pojď, pomůžeš mi s tím, jo? Pomůžeš mi s tím, pojď. A jdem. Tak ne, asi nastup. A můžeme jít, jo. Takže z toho spadneš, je to jasný? Tak a mám už nějakého svého pomocníka, to je pěkný. A my jsme byli celkem blízko k tomu. Nebo teda autem to je blízko. Pěšky to by to zase tak rychle nebylo. Tak, pojď mě následovat, jo. Pojď mě následovat. Hej. Co máš za problém? Jo, dobrý. Už bych tam za chvilku měl být. A tam zas nic. Ach jo. Let's go, come on, let's go! Hey, buttamies. I need a drink. Tak. Už zachnějte rukou mýho. Jo, zachráním tě. Rozvážu tě. A jdu pryč zase, čau. Musím tady se svým pomocníkem dobít jednu stanici. Vyprav si svoji zbraň, pomocníčku. Jdeme bojovat. Hej, nemůžu tě trvat. Hej, jo. Takže jo. A tohoto už něco citlenějšího.
druhá je. Jdu zpátky, byl to špatný nápad. Takhle bych tam líst neměl. Byl to hodně špatný nápad. Doufám, že tam ten pomocník zůstal. No víš co? Já si myslím, že tohle by už mohl být konec. Moc jsem toho on sice neobjevil. A je ta pevnost. Ne. Já si nebudu zdržovat, to tělo udělám na začátku příštího dílu. Ale pro dnešek si myslím, že by to mohlo být všechno. Dneska jsme teda splnili úkol pro Sabala. A tam jsme zjistili, že pomoc pro Amitu se vyplatila, protože díky ní jsme věděli, kam zautočí. Já jsem si to myslel. Ale tak pro dnešek si myslím, že by to mohlo být všechno. Děkuji za sledující videa, můžete dát like, pokud se ti líbilo, odběr, pokud se ti líbí má tvorba, můžeš samozřejmě zavítat na Instagram nebo Discord, to je pouze na tobě. A já bych si chtěl opět poděkovat a zase někdy u příštího videa. Ahoj.